Vy se nacházíte v Brně Líšni, kde v rámci manévru na polské evropské společnosti probíhají manévry na polských vojsk před bitvou Slavkova, takzvaná secvičná. Líšeň v roce 1805 ležela v podstatě na severozápadním okraji historického slavkovského bojiště. Napoleonova armáda, když přišla před bitvou Slavkova do prostoru Brna, tak tady rozložila část svých jednotek a odsud část jednotek nastupovala do bitvy. Po bitvě tady potom probíhal polní špitál, lazaret a tak dále. Zde jste v nemocnici, v roku 1809 na tomto zámku byla nemocnice. V prvotní řadě každý voják musel být přijmutý do této nemocnice papírově. Poté byl teprve přijat chirurgovi, který rozhodl, jaký zákrok nebo jaké léčení provede vojákovi. Pokud to devastující rána, byla potřeba provést amputace. V prvotní řadě voják musel být uspán. Voják se uspával roubíkem do úst, který stiskl v zubech, dva vojáci ho drželi. Poté se vzal turniket, výmysl francouzského chirurga Petita, rana se zaškrtila, poté se vzal amputační nůž a rana se odhalila až na kost. Aby jsme tuto kost mohli amputovat, uříznout, použili jsme amputační talíř, které se nasunul na uříznou část a komplet svalovina se vyhrnula nahoru. Vzala se amputační pilka, končetina se uřízla, talíř se sundal, cévy se podvázaly bavlněnou nití, poté se komplet svalovina přehnula, zašila se bavlněnou nití, pokud došla bavlněná nít, tak olověným drátem. Tato amputace trvala 2 minuty. Rok 1809 je možná méně zajímavý, nebo méně známý, kdy po bitvě u Znojma, která se strhla 10. 11. července 1809, kde rakouská armáda de facto kapitulovala nebo přistoupila na velmi tvrdé podmínky příměří, Napoleon vyřadil hlavní síly rakouské armády z války, tak začala jednání o mírové smlouvě. Ta trvala až do října roku 1809 a po celou tu dobu vlastně velká část Jižní Moravy byla okupována francouzskou armádou, protože to příměří mohlo kdykoliv přejít zpět v otevřený konflikt a Napoleon samozřejmě nechtěl ty svoje pozice, které vydobil tím tažením, opouštět. Ta demarkační linie vedla mezi Brnem a Olomoucí a francouzská armáda došla až do Brna a mimo jiné také k Líšni. A tady v okolí se rozložil 3. armádní sbor maršala Davuta, který tady působil mnoho měsíců. A v polovině září, když Napoleon podruhé a naposledy ve svém životě navštívil Brno, tak vyjel také na prohlídku, projišťku historickým bojištěm bitvy u Slavkova, kde bojoval 4 roky předtím. A ten sbor maršala Davuta při té příležitosti na Prateckých výšinách prováděl manévry, který by připomněl ten rozhodující manévr bitvy u Slavkova, kterému se říkal výskok, a před Napoleonovými očima. A to v podstatě byla, dá se říct, první historická rekonstrukce bitvy u Slavkova už takhle 4 roky po té bitvě v roce 1809. Líšeňský zámek byl svědkem mnoha historických zvratů a událostí. Nevyhýbaly se mu ani velké dějiny. Máme i to štěstí, že tehdejší vlastníci zámku jsou stejní jako dnes. Když jsme zahajovali tuto třídenní akci, tak jsem říkal, že nevím úplně, jestli je mám zde vítat, protože jsme je už tu měli jednou v roce 1805 a to zrovna nedopadlo nejlépe, protože si udělali lazaret ze severního křídla zámku, kde byla sýpka, a při odchodu ji zapálili, čímž velká část zámku vyhořela.